Sobotní pietní zastavení u hrobu Jaroslava Seiferta na Kralupském hřbitově zahájilo hudební vystoupení. Paní učitelka Převrátilová se svými žáky z Kralupské základní umělecké školy zahráli dvě skladby na klarinet. Poté přivítal účastníky akce starosta města Petr Holeček. Připomněl básníkovi verše věnované Kralupům. Odkaz našeho významného básníka, nositele Nobelovy ceny za literaturu, který do Kralup jezdíval v dětství za svými prarodiči, celý život se sem vracel a v Kralupech je také pochován. Kralupský starosta Petr Holeček společně s ředitelem městského muzea doktorem Rackem položili kytice na básníku v hrob a poklonili se jeho památce. Následoval přednes veršů Jaroslava Seiferta, které tentokrát zazněly v podání herce, dabéra a recitátora Daniela Rouse. Po pevné zemi. A přece. A co tvůj památeční stáz? Už je to dávno, co jsem otevřela tu knihu naposled. V životě jsem nevyhrála nic, leda jen smutek. A k tomu pár slzí. A přece.